Děkuji, uctivě, dobrý večer. Děkuji, uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Za dveřma máme Vánoce, pak Nový rok a pak volby. Ten rok prožijeme zase jako rukojmí volebních kampaní, které už nám startují pomalu. Já už jsem jich zažil tolik, že mě to rozesmává rovnou. Ale některé věci mě naopak zase tak děsí, že se sotva sbírám, když to slyším. Sociální demokrati přišli s ohromným vynálezem, že by zvedli daně. Já myslím, že daně by se měly zvedat, dokud nebudou větší než příjmy. Ale to období, kdy jsme víceméně odevzdali všechno, už jsme tady jednou dělali, nedopadlo to teda. No. Takže do toho ODSka křičí, že nás baví byrokracie, to mě taky rozesmává. Tady nás jen tak byrokracie nikdo nezbaví, pokud to neuděláme nějak sami, nevím jak. Mě na tom zaujalo, že tady je šílená byrokracie, na všechno žádáte povolení a povolení a musí to potvrdit a kulatý razítko a tak dále. A teď, když se běsnilo kvůli té elektronické evidenci tržeb, tak já čtu článek v novinách a tam říká nějaký hospodský, že on přiznává, že ty tržby krátil, protože ty daně by byly hrozný. On to říká do novin. A ten rozhovor je vedený v takovém stylu, že je to rozhovor s hrdinou. A já jsem si říkal, to kdyby si udělal na západ odsud, tak za hodinu potom článku YouTube policie, o kolik si krátil, kde si krátil, jak si krátil a teď ti zkrátíme trošku život. No, ale zřejmě u nás je to trošku v obráceně. Teď jsem koukal na ekonomické parametry a tomu rozumím jako ekonomové, to znamená, co mě napadne, to říkám a pak se omluvím, že to je jinak, ale... Tak jsem koukal, my máme větší odliv zisku než příliv investic, ale odliv zisku máme zhruba dvojnásobný, než by měl být. To je docela pozoruhodný fenomén a teď tam je to teda vládní materiál, můžete si to prostudovat. A tam na to je studie asi na 5 stran, co všechno by se mělo udělat, to si jenom čtete a začne se vám motat hlava. Takže já když si to čtu, tak si říkám, tohle by měli zvládnout politici, to by museli být ohromně vzdělaný. A když se začnete zajímat o vzdělání, tak zjistíte, že u nás škola nebaví ani učitele, ani žáky. Víc než kde jinde. Učitelé se bojí žáků, tak to vedou hodně stuha a proto to zase žáky nebaví. No ale budou Vánoce, tak na to na chvíli zapomeneme. Jenom prosím vás, já vám nepopřeju bohatýho Ježíška. Já si přitom vždycky představím Krista, jak jde s taškama z nákupáku. A přijde mě to trochu na hlavu, takže bych vám popřál hezký Vánoce, zejména je-li to možné v kruhu rodinném.